Milá Lenko Vodvárková. Moc tady zdravím hosta. Milá Lenko, dělali jsme, co jsme mohli, aby jsme to tady připravili. Já Lenku moc zdravím. Já taky zdravím všechny přítomné i samozřejmě tady Igora, který mě pozval. Já děkuji tímto, že vlastně můžu tady lidem říct věci, které se týkají toho, co je mezi nebem a zemí a informace, které mi ze zhora přichází. Já se Lenky moc vážím. Pozdral jsem jí díky Lucce, díky Rudovi, díky dalším přátelům a tak, jak jí znám, tak nepotřebuje už moc ode mě teď pomáhat. To určitě. Takže já si sedu a je to tvoje. Děkuju. Pletu se nebo já? Já jenom bych možná, aby si věděla, že já jsem z toho našeho telefonátu zachytil, jak jsi mi říkala, to téma. A to téma, můžu poprosit, to téma jsem tam napsal, mně se to moc líbilo, smysl života, smysl bytí, a ne proč za sebou táhneme těla. Tak jenom, že takhle jsem zhmotnil ten náš telefonát, tak ještě jednou díky. A v druhé části, prosím, případně otázky, beseda, ale vy už si poradíte. Děkuju. Já taky děkuji. Jinak se ještě jednou představím. Jmenuji se Lenka Vodvárková. Věci mezi nebem a zemí dělám několik desetiletí. Přišla jsem k tomu úplně náhodně, protože jsem vůbec tyhle věci nevnímala a přitom vím, že já mám od dětství. Narodila jsem se v Jindřichovém Hradci, pak jsem vyrůstala na Praze východ, do znám Staroboleslav, tam byl zavražděn svatý Václav. To je duchovní místo a říká si, byť by člověk jednu jedinou noc prospal ve Staré Boleslavi, jako by prošel celý svět, neboť je tam obrovská síla duchovno. Každý určitě zná svatýho Václava a tak dále. Bylo to největší duchovní místo, pak ho samozřejmě musela ta éra, já tomu říkám takový těch červených trošku, zrušit, takže se tam dalo název Hraný s nad hlavním Stará Boleslav a naopak teď vlastně se to zase vrací, jezdí tam každý ví, na podzim, když je svatý Václav, tak, tak jsou tam vždycky oslavy velké, byl tam samozřejmě i papež. A to je místo, které mě táhne, to je mé magické místo. Tady zatím jsem, že jsem tady založil rodinu, vychovala děti, mám vnoučata a tak dále a jinak poslední nechám čas času. Takže teď vám nejdřív budu prezentovat, jak jsem se k těmto věcem mezi nebem a zemí dostala a pak vám přejdu k tomu věci mezi nebem a zemí, proč tu jsme, kam směřujeme a kam jdeme. Píská, píská. Tak já si to dám spíš puse pak. Okay, a to píská tenhle, že jo? Aha, děkuju. To má. Co se tam mačkne? Dole, nahoře? Halo? Halo? Jedno. A je to. Jedna, dvě, tři. Start. Jeden. Není, tak stáhnu trošku. Jedna, dvě, tři. Dobrý. Slyšíte dobře vzadu? Ještě trošku, že jo? No. Dobrý. Malinko. Dobrý. Tak. Takže nejdřív vám řeknu takhle. Když jsem se odstěhovala sem na Vrchovinu, tak jsem jezdila za tátou do Prahy. První moment, kdy jsem se dostala k těmto věcem ezoterickým, byl ten, že jsem náhodně sedla do metra. To metro mě odvezlo, kam jsem vůbec nechtěla, a vyhodilo mě prostě u kongresového paláce. Byl tam prostě obrovský nápis ezoterický festival. Já, člověk, který všechno musí projít, proč mi říkám, vůbec nevím, co to je. Nevím ani, co to je za slovo. Prostě jdu se tam podívat, hotovo. To jsme byli ještě Československo. Takže tam jsem stoupila a říkám, je, tady je to krásný, tady je nadace Anežky Český, rovnali tam auru, fotili tam lidem auru samozřejmě, začínali ty masážní přístroje, byli tam lidé z Tibetu, kteří přiváželi vlastně nejen věci, které se tam dějí, ale i pro lidi lajky a tak dále, ty přírodní, na přírodní bázi. No a byla tam jediná kartářka. No tak říkám, tak jdu k ní.
Ona mě rozložila karty, hrozně se rozkašlala, bo odešla, za chvíli přišla. Já říkám, proč furt kašle? A to už bylo to, jako se říká homeopatika, něco vyvolám a pak se to léčí. No a vyložila, říká, tak paní, budete ke mně chodit. A budete chodit na Vinohrady a já vás povedu. Já na ní tak koukám, říkám, haha, se zbláznila, budu tady někde v Orlinska jezdit až do Prahy a na nějaký Vinohrady. A nechala jsem to bejt. Uteklo pár měsíců a potkala jsem člověka, který žije v Americe a vracel se z Tibetu vlastně. A ten člověk se na mě kouk a říkal, tak, a ty budeš dělat to a to, ty máš ty a ty vlastnosti a budeš pomáhat lidem. A já na něj zase kouk, říkám, to už je druhý za 6 měsíců, jenom projíždí Čechy. A on přednášel teda v Torontu na univerzitách, chodil mezi šamany, mezi indiány. No tak jsem to zasnechala a pak přišla ke mně švagrová a říkám, hele, oni furt říkají, že takovýhle věci já umím a dělám, pojď sedni si, já ti něco povím. A teď jsem začala povídat o ním, o manželi, už říkám, no ty nám leze člověče až do postele, říkám, no když chceš, tak ti tam lezu. Jo, přijď, bolí mě furt hlava. Tak jsem vzala proutek a on se začal lejvat, říkám, hele, víš, proč tě bolí hlava spíš na zóně? A že pořád se cpeš na chlapa, viď? Furt se tam k němu valíš. Říkám, jo, ráno jsem vždycky u něj. Říkám, no to je proto, že spíš na zóně, protože oni byli v poschodí, ty zóny se samozřejmě otvírají. Takže tak to začalo. A pak mě všichni říkají, musíš mít vedení, kup si knížky. Říkám, jaký vedení, já tady 800 obyvatel, jde tady nějaký vedení, že jo? No tak akorát elektrický. Tak jsem vzala prostě knížku a začala jsem ji číst. No jo, ale to bylo začátek konce, protože mě vedly i sny vlastně, mě se odmala splnily sny, všechno, co se dělo kolem mě a tak dále. Takže jsem si to přečetla a najednou jsem měla sen, jak všechno háží do krápníkové jeskyně. Ráno vstanu a vypnu to. Nic. Uteklo pár týdnů a zase jsem měla sen, jak z té krápníkové jeskyně já vycházím, ty knížky jsem už neměla a najednou zase to zaplo. A zase ty informace přicházely. To jsou průlety jako. Když přicházejí informace od živých lidí, nebo co má být, to je třeba ve snech nebo vize, to je tady ve hmotě. A když přicházejí informace od těch nahoře, tak to u mě to teda funguje, to říkám o mně, nemusíte to přijímat někdo. Průblesky, já vidím světlo a vím přesně, že je tady duše. A teď ji cítím vlastně, jestli je, to cítíte, jestli je to dobrá duše, špatná duše, proč přišla, proč tady je a tak dále. Takže tohle všechno prostě funguje. Jo, nejdřív jsem na to tak koukala nejistě a pak říkám tak. A vždycky jsem tak chtěla pomáhat lidem, to vím, když jsem třeba byla v práci, jsem říkala, no přece tady nebudem skákat kolem lidí, doma budu dělat papíry, uvařím, uklidím, nakoupím a neumřu. To není smysl života, že jo? Proč tu jsem, nač tu jsem, kam směřuju? A pamatuju si moc dobře, že když mi umřel dědeček, mě bylo 9 let a já chodila, já netruchlila nad dědečkem, ale já chodila od jednoho k druhého a furt jsem se ptala, proč tu jsme, když stejně umřem. Jedinou odpověď mi dala jedna paní. No budeš tady pracovat jak brabeneček a umřeš. Říkám, no tak to určitě, no to jsem se nenarodila. Jo, a už mi to tak začínalo takový těma průletama. No a pak mi začalo docházet, že vlastně věci, které já lidem říkám, které mě třeba potkali i teď, to je za 20 let a říkají, hele Lenko, ty jsi mě to řekla třeba ve 20 a mně se ti to všechno splnilo. Já už stejně nevím co. Oni vždycky musí připomenout, že jo, někdy si vzpomenu, někdy ne. Chodím na místa, to má hodně lidí. Kde prostě vidíte to, co jste zažili, vidíte tam prostě to, co už někde máte odžito. Když jsou to povrchní věci, tak se mi to splní během pár týdnů. Když jsou to závažné věci, to je třeba rodiny, zdraví a tak dále, tak to trvá delší dobu. Takže takhle já jsem vlastně k těm věcem přišla. A vím, že jsem třeba i šla a najednou jsem viděla kluka a měl ve vzduchu kříž. Ne ve vzduchu, normálně obrovský kříž černý. Ten ho za pár roku tragicky zahynul. Nebo jsem viděla paní, šla jsem ke hřbitovu a já člověk, který nikdy se bál vždycky jako dřív, že jo, jít do lesa sama, dneska mi to jedno, dneska bych potkala medvěda, tak mi to jedno. A normálně mě to otočila ta energie a šla jsem k lesu. A říkám, no proč tam jdu, ale teď to s váma jde samo, to prostě vás otočí a nese vás to. No tak jsem šla, najednou jsem potkala paní na kopci a teď zapadalo slunce. Byl krásně vidět včelákovský kostelíček, to je taková rarita. A já na ní tak koukám, ona šla od lesa, já k lesu a ona mě říká, Lenko, já umřu. Já na ní koukám a teď jsem viděla slabinkou zlatou auru. Ta zlatá aura byla všude kolem ní. Já na ní koukám a to ze mě jako jde sama, to neříkám já. Vy neumřete, nebojte se. A šla jsem dál. Ta paní to byla ještě 15 let, samozřejmě měla rakovinu, chodila na chemoterapii, ale ta byla tak nešťastná, ale opravdu se ještě dožila dobrýho věku. Takže tak to u mě takhle začínalo. Tak.
A pak jsem říkala, tak lidi mě začali zvát, začali ke mně chodit, jedno jestli domů nebo oni ke mně, ale já věci nejradši dělám ve svém prostoru samozřejmě. Ale taky to bylo o tom, že moje duše vlastně šla nahoru přes psychické, fyzické utrpení. To je naše zrání, nesmíme tomu podlehnout, nesmíme padnout. To je základ. Vždycky se musíme podívat někam, kde jsou na tom lidi hůř. A říct si, tak ty malý dítě, jsi závislá na tom, jestli najdeš louži vody někde v Africe, nebo trochu jídla, jinak zemřeš. Co já mám co fňukat? Co já mám co naříkat na takovouhle prkotinou? Ty jsi dítě, mají tě ochraňovat. Ty jsi nemocný, máš být ochráněn. Nikdo tě neochraňuje. Já jsem zdravá, tak co bych fňukala? Musí si člověk tam dát takovou, nebejt zlej vsteklej, zdravou agresi a já to dokážu třísnout do stolu. Nejde to vždycky. Citliví lidi si musí tím projít a říct si tak, život jsem si nedala, já si ho nevem. To je strašně důležitý, ale je spoustu lidí, kteří jsou umlácený, ubitý životem, někdy i lidma kolem sebe, je to smutný i z rodiny, a ty lidi se nedovedou zvednout, neumějí se bránit a nedovedou si tam nasadit tu zdravou agresi. A to je smutný ty případy, že tam někdo vždycky musí být jako hodit jim lano, vytáhnout je. Ale ono to pokaždý nefunguje. Protože tam zrovna v ten moment někdo s tím lanem není, anebo jsou to děti hodně let, již dospělí ženy i muži týrání přímo v rodinách a ty lidi je nechápou, protože oni jsou duchovní, oni jsou ta bílá slepice mezi černýma a těch černých moc, co je vždycky úklove, to je na školách, v rodině a tak dále. Vidíte to i ty týrané děti, to vždycky se mnou jen hejbe. Já si ty rodiče procházím, já třeba když hledali vlastně tu Aničku, tak jsem furt viděla černou zem, hlínu, teď jsem viděla takový roští černý a všem jsem to říkala. Ještě mě v krámě paní podvídá dole. Lenko je živá, říkám, není. A najdou je pod línou. Do měsíce ji našli. Takže vlastně to jsou vize, které ke mně přicházejí. A to ani nechcete, třeba s někým mluvíte a třeba zvolám se kde do Frenštátu a se kde říká, hele, přijde ke mně ten na ten Slovás tak a tak, já říkám, je rukatej, nohatej, takový cholerická, takový vysoký. A ona povídá, a jak to víš? Já nevím, já ho vidím. Prostě vidím věci, co jiný nevidí, co necítí. Dostávám se hluboko a jak máme hluboký napojení nahoru, tak máme i hluboký prožitky. Proto jsme pro někoho, jak nám říkají, blázni, že jo. Ale oni jsou tam někde dole, to jsou takový ty pětiletý dětičky, co takhle kopou nožičkama, smějou se nám chychyhyhy, nemají žádný emoce a na tvrdou jedou jak bagr, než je to jednou srazí a smete. A kam myslíte, že potom jdou? No přijdou často za náma. Ale oni přes to padnutí vlastně pak vlastně nabírají, ta duše roste. A to je ten základ. Buď tam zůstaneš, anebo se sebereš. Máš smůlu. Máš jediný dvě možnosti. Takže, teď to vemu od zrodu, od začátku. Když se člověk narodí, tak já vím, že jediná tvořivá síla na této planetě je láska. Znám takový přísloví, kdo se nepověsí na Boha, když je slabý, pověsí se akorát tak na hřebík. A tomu věřím, protože on nemá na co. On nemá na co se pověsit. V ten moment, když je zesláblej, nemá vůli, nemá chuť, energii, elan, jak říkám, vypnutej, je pod zemí, někdy má i 5 metrů hlíny nad zemnou, nad sebou, tak kam se má vlastně pověsit, když v té rodině a v okolí nikdo není duše, co by mu to vysvětlila, srovnala mu věci v hlavě a řekla, hele, za 3 měsíce bude dobrý, vydrž. Za 3 roky bude dobrý, vydrž. A uvidí, že se to splní. Vydrž to, nedělej kraviny. Já vím, že nemůžeš, já ti budu říkat, choď furt do přírody, ale ty ani z té postele prostě nevylezeš. Ono to nejde, není tam jiskra, není tam energie, všechno je ubitý. Jo, jsme prostě v blátě, jsme v bahně, ale o tom je život, jednou jsme nahoře, jednou dole. Ve vztazích, v penězích, v lásce. Žádná jistota, že budu mít furt nějaký jistotu tady. K čemu je jistota? Že vám dej takhle klec a máte jistý, že vám podají jídlo a pití a vy v té kleci budete zavřený? Ne, to není jistota. Jistota je to, že jsem se narodila, že si to tu odžiju a že odejdu. A vůbec nezáleží na délce života. Vůbec ne, ale na prožicích, na to, co tady já vykonám, co po mně zůstane. Opět, láska. Láska je jediná tvořivá síla. Kamkoliv přijdete, je to o lásce, když se dítě narodí. Musí dostat lásku matky, srdce na dlani. Kolik je matek a otců, co to dávají? Kolik jich je, co to mají? Málo. A kolik jich je, že jsou k tomu vedení? Žádnej. Kde jsou dneska nějaký, já říkám už od dětství, když dítě přijde do školky, do školy, tam musí být základ. Objímejte se všichni láskou, pomáhejte si. A teď tam vidíte, jak ty děti, já nevím, 80% agresorů a 20 těch bílejch a šikana.
A to už jde od dětství. A když tam není máma a táta, který jsou láskyplní, mají starou moudrou duši, a tak to prostě s tím člověkem nefunguje. A já těmhle lidem říkám, když jste citlivý, jemný a dáváte srdce na dlaně a rodiče vám ho nedají, protože jsou u hmoty, u betonu, egoisti, pochopte je, odpuste jim a nesmíte odsoudit. Oni jsou vaše děti duší, někdy i vnoučata, a vy jste jejich babička nebo máma. Ale vy nemůžete s nima bojovat anebo plakat, že vám nedají duši, srdce, lásku. Oni na to nemají. Pak se můžu podívat do dětství, jaká byla jejich babička, stánu si zeru a zjistím, že v dětství zase nedostali lásku. Takže buď to tam mám, ta duše, je stará, moudrá, oživí moje tělo a já jedu. Jedu prostě tak, jak co cítím, to dělám. Ale musím to dělat s moudrostí, čistotou úmyslu. Taky to někdy nejde, jako s nějakýma prvítama se nebudu mazat, že jo? Jako nebudu žádný do domě kamenem, já do něj chlebem, aby mě někdo rozbil hlavu a já mu ještě dávala chleba, když ležím na zemi. A on do mě kopl. Neexistuje prostě, musí se člověk naučit ranařit a nemazat se s tím. A když je nejhůř, já každému říkám, z čeho jste přišli? Z přírody. Ještě do přírody. Dívejte se na to všechno kolem sebe. To ptáče přece nechodí do práce, nevydělává, není na tom závislý, ale hnízdo vždycky postaví, mladé vyvede a Pán Bůh mu pomůže. A přežije. Přežijou ty nejsilnější jedinci, samozřejmě, ale přežije. To je ten základ. Ale kde není láska, není nic. A nedej Bože, to hodně lidí o tomhle ví, bude vědět, o čem mluvím. Když ty lidi žijou v pěkných vztazích, ale oni do sebe nevidějí. Jsou to takový vztahy, jo, žijeme, máme se rádi, nemáme moc peněz, nemáme moc majetku, ale najednou přijde majetek a to byste se divili, jak se lidi mění. Nejlíp lidi poznáte, když je pohřeb a dělí se majetek, že jo? Jo? To poznáme sourozence a všechny, jo? Takže já tyhle lidi rozklíčuju, ke mně třeba přijde 80letá stařena, paní, komu to mám dát? Mladá ke mně teď furt jezdí, říkám, jo, to víte, že jo, ale třikáš zaklepete papučema, jo? Ale tamhle ta vás má ráda, ta vám vždycky slovem podržela, ta nešla po penězích, takže ty lidi rozklíčuju. Aby náhodou tam ten sup nepřišel jenom, když není energie, že si sebere smetánku. Jo? Takže základ to, nejdřív jsem dítě, vybírám si duši. Já mluvím teď o těch dětech, co jejich těle oživeno starou moudrou duší. Jsou citliví, jemňonký a žijou láskou. Je zázrak, když jsou dva rodiče, co tu lásku vracejí. To je zázrak. Skoro nikde to není. Ty zázraky sedí, jako je zázrak, že duše najde duši a dokážou ty lidi spolu žít 30 let a vodí se za ruce. Ale zaplatí za to obrovskou daň. Když ten partner zemře, tomu druhému je třeba 70, on neumí žít sám. Za každý dar se zaplatí tady daň. Já tomu říkám, a proto si to hluboce prožijte, dokud jsou zdraví ruce, nohy, užívejte si to tady. Nějaký přání, touhy, koníčky. Prostě musí člověk si rozdělit práci, odpočinek, rekreaci, nikdy to nejde. Prostě musí se člověk tomu podřídit, srovnat si věci v hlavě, dát si řád. A když je to homos, tak ten řád můžete chtít jakkoliv dát, nejde to. Takže to dítě, když se narodí a nedostane lásku od rodičů, nebudu bojovat, nebudu líst po čtyřech za tou maminkou, mami, dej mi lásku, a ona takhle bude furt kopat. Ne, ty seš tady, abys budoval s náma majetek, kariéru, to je naše prezentace. Furt tam nahoru. A to dítě furt padá, žije furt láskou. A nežije hmotou. A nejde to. No tak co udělá? Když je moudrý, když je ta duše moudrá, najde si tam, kde je mu dobře. U babičky třeba. U sourozence. A pak si musí uvědomit jedno. Na nikoho se nesmí pověsit. S někým jsme tu 3 roky, s někým 30 let. A teď hledáme duše. Duše v rodině, duše v okolí, duše z ciziny. A vůbec nezáleží na tom, jak dlouho tu jsme. Vůbec ne. Záleží, jak si to hluboce prožijeme a jak jsme s tím člověkem šťastní a poznáte to dobře. Vy vedle toho člověka svítíte. Pozor, jsou tu starý moudrý duše, jsou starý, a pak jsou tu duše, které mají špičkou intuici, ale já vždycky říkám, jsou tam u satánka. Já to mám rozdělit na takový 300% stará moudrá duše, to je nejvýš ke stvořiteli, ke kosmické mistru, nazvěte si to, jak chcete, Panence Marii, prostě napojení nahoru. Pak jsou duše, které jsou ve střední dimenzi. 50% plus minus. Ty buď půjdou nahoru nebo dolů nebo stagnujou. A pak jsou duše dole. Ty ležejí na zemi. Ty? Je možný, že si třeba takový partner vezme ženu, ona je duchovní, ona ho vytáhne. Ano. Ale za 20 let už, pane Bože, dítě, já mám pořád dítě na krku. Už mě to nebaví. Rozumíte? A už toho má ta žena plný zuby za 20 let. Protože ona obětovala něco, co jde vníveč. Takhle ho pustí a kam myslíte, že jde?
zpátky dolů a je po vztahu. A nezabrání, nezastaví. To je prostě tak daný. Protože ta ženská nebude 30 let furt toho chlapa, nebo ten chlap tu ženskou tahat. Musí žít pro rodinu, pro děti, řád, pořádek, charakter, opatrovatelstvo. Prostě to nejde do nekonečna. Stokrát umořilo, jak se říká. Takže to musí člověk přijmout, srovnat si věci v hlavě a pak si říct tak. Chlap je pryč, no tak mám děti. Najdu si lásku ve vnoučetech. Měla jsem babičce, měla jsem mamce, teď budu mít v tomhle vnoučeti, tamto vnouče není takový, to má zase po tamhle tom geny, tak ho neřeším. Pochopím, odpustím, všem dám stejně, nikdy nedělejte rozdíly, nikdy. Nikdy. Všem dejte stejně. Pohledte stejně, ale pod strom, na tu lavičku, si sedněte s tím, co si s váma rozumí. Tam se nasvěcujete navzájem, že to dítě taky chce tu lásku, ale nemůže jí třeba zrovna dojít. Takže vlastně je strašně důležitý nehledat tam, kde není, hledat tam, kde je a život neprotrápit a psychicky se neničit. A jestli je to chlap, máma, táta, babička, děda, potomci, neřeším, já hledám duše. A nesmím se zaháčkovat, že tu ta duše bude se mnou do smrti. Nebude. Přijdou další duše. A pak si musím uvědomit jednu věc. Sám jsem přišel, sám si odžiju, sám odejdu. Na nikoho se nebudu viset, do té rakve jdu sám. Ale to není, to jde jenom tahle hmota, to je kabát. Ten se stvrkne, směje, v zemi spálí, vykouří. Ale duše je přechodní přemístění do dimenze. Jakou dimenzi vlastně tady my získáme, to je tajemnost, takovou dostaneme vlastně i nahoře. A když víte, a to hodně lidí zažilo, že ta babička zaťuká, když se vám třeba dítě škrtí, jo, nebo se pohne skříň. Já vám takhle řeknu, třeba příběh, nebo případ, mě v lednu přišla moje tchyně, minulý měsíc, je rok po smrti. Přišla a já jsem jí cítila. Říkám, Ježíš si, co chce. Přišla se mi omluvit za svého syna, ale ten syn za to nemůže, ona ho tak vychovala. A tam jsou předchci, když se dostanu třeba do 16. století, tam je jádro pukla, poškození. To dítě totiž nedostalo lásku. A to dítě furt žebralo o ní. A díky tomu vlastně nemohlo utvořit v životě vztah. A to je smutný. A teď si vemte takový dítě, když nemá čakru sebeprosazení, co dělá, když přijde problém. Takže půjde ke drogám, to jsou ty mladí, starší k alkoholu, anebo se sepí, se sypou a jsou na práškách. Tak. A to, o tom je vlastně život. A tady je, kam jdu, kam směřuju. A teď ten výsledek, co s tím dál. Co? Hlavně se netrápit. Vytáhnout si jen to podstatný, co je řešitelný, to neřešitelný hodit za hlavu. Samozřejmě nemůžu hodit za hlavu, když někdo umírá přede mnou a je v bolestech. Není horší stav, když jsem ve stavu bez moci druhýmu, který trpí. Každý to ví, není rodina, kde není rakovina, mám to taky očitý, rok jsem se starala o mamku. A už jsem mám seděla, držela jsem se stolu a říkám, já už se ani nezvednu, pane Bože, to tělo, i když je tak křehonký, lehonký, ale jak je těžký, protože když byli všichni v práci, děti ve škole, nikdo mě s ní nepomohl. A tam pochopíte, stav bez moci je nejhorší. A jestli mám tady ty boty srovnaný u dveří, to je úplně jedno. A komu se to nelíbí, že tu mám čurbec, ať si to uklidí, protože tady teď tu moji mámu, že ona trpí. Jo? Takže na tohle si musí člověk přijít sám. Přijde na to životem. Když je mladý, má sílu energie, ale má ten rozum. Je starý, energie pryč, má moudrost, předal být, ale nikdo nás nechce poslouchat. Oni si musí namlátit. Když jim radíme, tak nás za to ještě nenávidějí. Tomu říkáte, já tě mám tak ráda a furt do něj učíte. A on si říká, mami, já tě mám ráda, už jedej pokoj, a ty se takhle potáčí, on je za pátýma dveřma a teď mu to furt říkáte, no nemá to smysl, nemá. Já mladý mu říkala na podzim, prosím tě, nejezdí na té motorce. No mami, prosím tě, teď všichni máme dluhy na baráku, jak můžu jezdit do práce autem? Za měsíc mu tam lítlo prase, celý tady se šlenovaný, celou ruku měl zedřenou a už jezdí autem. Říkám, to při tobě stál pán Bůh. Tak a můžeš mu jít poděkovat. Já jsem ti to pověděl a to pak je. No jo, ty jsi to zase přivolala. Říkám, nepřivolala, já ti to musela říct. Jo. Nebo přijde vnučka a naše mladá. Mami, ta krásná sklenička, musíme těm dětem dát. Teď mají narozeniny, dávají jim tam dětský šampu, říkám, Lenko, jen to ne, je po sklenici. Ale mami, ty je nemáš ráda, říkám, tak jí to dej, no pět minut sklenice, po ní je na zemi rozplákaná, že jo? Logicky, a teď pak, proč furt vyše, říkám, já nevyšiju, já to vím. A teď vás nikdo neposlouchá. A pak je vám dobře, když si jdete v lese, sbíráte houby, najdete jednu, pak jich vidíte pět, s nikým se nemusíte dohadovat, s nikým o tom nemluvit a máte takovou radost. Pak ještě voláte třeba se segrou, a to já i v dešti svému pláštěnku jdu, a nejenom mluvím, ona je mokra,
Příkop, já tam zajedu, telefon, já tam ležím, až mu tam segra, ležím na zemi, nevím, kde je mobil, tak tam vydrž. To jsou ty momenty, jo. A říkám, ještě počkej, jestli se budu hejvat, až tak tě zavoláš sanitu, na 112 někde zavoláš, ať jsem přijedu, a ti řeknu, kde se nachází, když jsi ode mě 200 km ve Frenštátě. Jo, tak to jsou takový ty momenty. Takže pokud jste sami, noste mobil, jo, to vám poradím. To je dobrá rada. Já když třeba lezu na střechu nebo něco dělám, jo, nebo si třeba něco elektřinu nahoře, tak si vždycky beru mobil. Vždycky. Jo, a mám ho na krku, protože když spadnu, může mi uletět, jo, to už se mi právě v tomhle se stalo. No. Takže musíte se vždycky zařídit, srovnat si věci v hlavě a dát si tam jasný řád a radost ze života. Já si to tu užiju. Tak, když to nejde tady, tak teď si splním svoje touhy, přání, koníčky, jako ta holka ve 12. Máš zdravý ruce, máš zdravý nohy, co bys hňukala, venku svítí sluníčko, jdem ven, nesvítí, no tak zase dělám věci, které já mám ráda. A hlavně ta svoboda. Ta svoboda, takže nejdřív jsme dětmi, tam jsme ovlivněni okolím, samozřejmě. Někdy je smutný, když přijdu na střední školu a přijdou mi tam holky, jim 16 let a plakají. Víte, nám to doma neklape. Je to hrozný, táta je hrozný. Máma se jen hádá, říkám, ale najdi jádro pudla. A ten táta má v sobě agresi. On ji podpořil alkoholem, protože u nich doma bylo normální, že se pije. Ta agrese se stupňuje, mámu přestal mít rád. Ta máma je vytočená, on nevnáší peníze, klid, pokoj, pohodu, který by vám měla dát na vzdělání a na rodinu. Takže se to tam sype, oni odsuzují oba, říkám, ne. Máma nemá klid, státy, nervuje se a nemůže vám předat lásku. Takže ona prošvihla vaše dětství vlastně. Vždycky hledejte jádro pudla. To je důležitý. Jo? Takže si to člověk srovná v hlavě, vysvětlí a pak říkám, člověče, ty jsi zase její babička. Máma je tvoje dítě a táta je tvůj vnuk. Tak jak se s nima můžeš domluvit? Pochop to a nefňukej. Pochop to prostě, vždycky si říkej, no ty seš tam dole zase ten tajtedlí, co tam vyskakuje, takhle. Zazvané tě jenom já, ego. No ty seš ta máma z něj vytočená, ty zas mi nemůžeš dát lásku. Tak si udělám svůj svět. Tak, mám ráda muzikály, jedu na muzikály. Jezdím ráda na kole, vám musí kolo, projedu se na kole. Prostě z té energie ven, když už máte všeho plný zuby, tak si běžte tam, kde vám je dobře. A jestli si půjdu pohladit králíka a je mi s ním dobře, anebo si půjdu projet na kole, nebo zalezu ke knížce, to je jedno. Najít si to svý, najít si tam, jak jsem říkala, ve všem jsem vždycky sám. Já vím, že to někdy nejde. Ty lidi ke mně přijdou a tam je tento důležitý. Tak, za ten měsíc to bude dobrý, nebo až třetí, pátý rok, nebojte se, že jim dáte tu naději. Ale ono se to pak splní. Oni mají naději, protože když není naděje, prázdno. Ten člověk kolikrát nechce žít, já je tam vidím. Teď se neumějí bránit. Nejde to tam, teď projdu všechny orgány, zjistím, že třeba hodně jdou vztahy do ledvin. Ledviny jsou čistíčka těla, energie do těla. Ta krev nefunguje, srdíčko blbne, ze stresu stahují se cévy, žíly, záda, bolej, všechno prostě ty stresy na člověka působějí. Já lidem říkám vždycky, držte se takových pěti věcí. Pokud můžu, spánek, živou stravu, jo, to nebudu chytat živý zvířata, že? Ale to, co má energii, nebudu jít nějaký mrtvý tamhle a něco tam leží, kdo se dává to cestou, nějaký citrony zelený a postříkaný, ale co můžu, vypěstuju si ty vonavý krásný rajčata, když to jde, každý taky, i na tom balkoně to jde, i za oknem ty malinký, tak, to je důležitý, pak je důležitý, uvědomit si, vyhýbat se lidí a stresu, a když tam musím být v těch stresech, doma z toho odejdu do jiný cimry, když můžu, když ne, tak jdu ven, z práce nemůžu, když tam mám kariérisku, která mě dusí, nemůžu prostě, nebo závistivý lidi, nebo prostě bezduchý, prázdný. No tak si říkám, ha, dneska seš tady, zítra můžeš trhat lísky tamhle někde u WC, co si s tou budu dělat hlavu. Zase, hodit si tam program, jo? A ne se klepat a zvířet k němu, neexistuje. No hodit si to tam, každý to nedokáže, proto těm lidem musí být pomoženo. Takže, tohle je to, čím by se měli lidi sami nad sebou zamyslet, sednout si a hodit si tam. Proč bych to brala tady tak vážně? Teď stejně umřu, tak si to tu užiju. Já mám hrozně ráda přísloví totiž. Já přísloví miluju, protože příslovích je hrozně moudrosti. Tam je opravdu všechno moudro. Jedna věta, máte tam tolik, co někdo odžije třeba za 5 let, než mu to tady se cvakne. Někomu to nedojde vůbec. Tak, někdo je tupej, helejte, to nemá smysl, tam je ztráta času, energie. Tam, kdybyste házeli, to si budeči tamhle normálně s dětma hrát, to je mi líp. Ale opravdu, když člověk si hraje jako dítě,
taky šťastný. Všimněte si u těch dětí, co mají radosti. Oni vyhrajou pekseso, jakou mají radost. Oni prohrajou, jak jsou nešťastní. Oni se musí naučit prohrávat, samozřejmě. Takže nejdřív to dítě tímhle projdu. Pak jsem vlastně učím. Pak se učím tady na zemi. Sbírám životem, ať jsou to vědomosti ve škole, ať jsou to vědomosti z rodiny, ať jsou to vědomosti tělesního rázu, duchovního rázu, fyzického, psychického. Musím si to vytříbit, nesmím se v tom hrabat, hodí to za hlavu a jedu. Přijdou další starosti, problémy. Ale hlavně špatné věci zahazujte. Nesmíte je mít tady v hlavě na 20-30 let, to je strašně důležitý. No a pak po tom učňovském období, když projdu, jsem mistr. Od 40 let by lidi měli mistrovat. Mít svoji střechu nad hlavou a hlavy nikomu nedávejte. Jo? Nevíte, co se stane za 20 let. Dám to vnučce, ona si přitáhne feťáka s 2 milionovýma dluhama v dnešní době a ona se zaláskuje, za 2 roky sundá růžový brejle a vy máte střechu nad hlavou pryč. A v 60 se nic nikde nepostaví. Byť bych měla jednu garzončičku, tak je moje. Jo? To je důležitý. No a pak mám být ten mistr, to znamená, nikdo nemá nějaký IQ, tykve nade mnou, co je, aby mě tam dusilně jde a hrálo si na kinka ramena, to jsme určitě zažili za komunistů v těch fabrikách, jak ty páni mistři měli rádi ty šmajchovací baby, jo, a vy jste makala, dělala a pak nic. Pak vám nedali ani odměnu. A víte proč? No, protože jste jim říkala pravdu. A pak ještě přišli a jdu mistrovat. Říkám, s váma mistrovat. Když jste chtěli vadat celý na písečku, taháte se tady obá hovíčku, když se vás jdu zeptat, proč nemám odměny, tak vedoucí za to může mistr. Mistr za to může vedoucí. Tak jsem prázdné veřna, říkám si, jak malí parchanti na tom pískoviči, šla jsem pryč. A za mě přišla, jdu mistrovat, říkám, s váma, já budu mistrovat, já vás nemám důvěru, vy jste malí děti. Takže nesmíte se s tím mazat. Nesmíte se těma lidma nechat uzurpátořit. Nikdy, nikde, ať je jakákoliv kolem vás, jakákoliv, jak bych to řekla, režim, no, berem to, jak myslíme třeba. Mě lidi říkají, já tě furt vidím, jak jsi jednou přišla do práce a šla si podnikateli pracovat a přišla se a říkala, tak, jak si dohodnou výpověď a hned mi ji napíšete, když ji nenapíšete, já stejně má rodit a budu pryč. A pan, ten hlavní, jo, družstvo, přece. Ale my musíme dělat schůzi. Říkám, jo, ale mě zatím uteče místo dobrý, vy si taky držíte svoji židli, tak mi tohle nepodepište. Nepodepsal, byla jsem pryč, šla jsem dělat, nevrátila jsem se, oni říkali, vždycky se přiřítila, naházela to do tašky, ze skříně, když se byla pryč. Už tě nikdo neviděl. Že já byla taky takový buřič, já mám buřičku, tu miluju, a to je buřič. No? A ono má duši, jako já, my si ho rozdělili. A všichni, už dej pokoj, už nám, a ona vždycky, protože všechno jí vadí. A já říkám, pojď, Miško, pojď. Budeme radši tady udělat ten bramborový sál, tak babičko jdeme a je klid. Ale oni v tom nechají, ona všechno hluboce prožívá. Jo, teď má kolem sebe ty hmotňáky a teď já tam vidím vlastně sebe, takže jí z toho vždycky stáhnu. Vytáhnu jí z toho, hodím jí tam jiný program. Jo, babičko, říkám, a se šikovná, pohladit, vidíš to? A nepřemýšlej o tom. A to je ono, jak říkám, nevracet se k těm lidem zpátky. Každý zrajeme, musíme ty lidi pochopit. Jak jsem říkala, musíme jim ospustit a nesmíme proti nim bojovat, mít zář, nechat je být. Ale to neznamená, že mi někdo podpálí střechu nad hlavou, že jo? Ale další věc je tady, že když třeba se stane, že tam máte člověka, který má mladou, nemoudrou duši, já tomu říkám teror, psychoteror, je všude, jednou je na pracovišti, jednou je ve škole, jednou je v rodině. A to poznáte tehdy, když přijde kariéra, majetek, jestli ten člověk je. Jo, on vám dává třeba 20-30 let lásku. Třeba i tomu dítěti. Já byla v práci a tam byly 2 úžasné kamarádky. Ale jak ta jedna měla o 10 mít víc na výplatě, ta s ní týden nemluvila. Říkám, tohle je kamarádka a o tom to je. Jedině tak poznáte člověka. Když dostane peníze, když dostane moc a když dostane post. Buďte stejnej, pomáhá sobě i druhým a nebudete prevít. Intrikuje, hodně lidí jsou špičkoví intrikáni a vždycky říkám pozor, pozor. Byl u mě i pán včera, úžasný člověk, měl šílený průšvih jako dítě, i ho vyhodili z baráku. Teď je z něj milionář, vzal si paní, má dítě, všechno píše na ní, že ty průšvihy musí ještě dočistit. Všechen majetek na ní píše, říkám pozor, vaše žena byla hodná, když nic neměla. Nelpila na penězích, ale přicházejí peníze. Ona začíná na nich sedět a za 20 let, až jí přejde láska a všechno bude na ní, jste pod mostem. A vy jste člověk, který to všechno rozjíždí.
I hned si začněte psát, co budete moc, srovnejte si z minulosti, majetek na sebe. A ona říká, víte, že mojemu kamarádovi nechtěla přidat 3 000 a vyhodila mi ho po 15 letech. Říká, no tak vidíte, že mám pravdu. Říkám, teď nemusíte ke mně chodit, teď to vidíte. Říkám, no já to vidím, ale já to nechávám na ní. Říkám, no tak stačí, přidat mu 3 hodiny práce a pak mu přidám ty 3 000. A může tam být dál, že jo? Řešit situace. Řešit v pohodě, v klidu situace. Ale já každému říkám, 3 je moc, 2 je hodně, nejvíc sám. Takže střechu nad hlavou a pokud mám ty finance, to není jistota, jedno je mám, jednou nemám, taky jsme jedli brambory, to má každý, to je normálka, co by jsme fňukali, byli jsme zdraví, šťastní, čím víc peněz, tím víc poznáte ty pacholky kolem sebe, to od toho horší, že jo. A teď si říkám, tak střechu nad hlavou, křídla a kdokoliv bude chtít pomoc, může přijít. Ať jsou to vnoučata, děti, ty lidi, ano, já toho čeka občerstvím, ale nikdy mu nedám peníze. Ne, musí se smekat a snažit a sebrat se a jet a nefňukat. Musíte na něj natvrdo, na toho člověka, jo? Ne, že ani, ježišmarja, ty jsi špatně dopadl. Neexistuje. To ty lidi ještě srazí. Musíte je prostě jako tak nakopnout, ty to dokážeš, jo? Protože ten člověk to tam nemá. A když mu ještě řeknete, kdy to dokáže, a on jednou zjišťuje, že to opravdu se blíží ten čas, že je na tom líp a líp, tak říká, no tak, dobrý. A on pak řekne, volejte, za 7 let jste v hrozným propadu, počítejte s tím, pak budete mít 2x tolik, že jo? Takže furt ty lidi musíte, ty lidi jsou totiž tady jak společnost, že vás mají v hrsti. Složenkama, protože všechnu energii si oni vzali do svých rukou, ať jsou to nerostní bohatství, ropa, ať je to voda, oni nám ji prodávají, oni nám ji zase čistějí. Teď to nikdy nebylo, měli jsme studánku, senkrodu jsme vybrali, hodili to na pole, bylo to, že jo? Nic jsme neplatili. Ale tohle je společnost, že si vás tímhle drží v hrsti a tam odnesem ty tisíce a ty důchodci jim zůstane 500 na léky. Na lékaře. A to nejsou i důchodci, to jsou i rodiny s dětma. A teď si vemte, že si vemete chlapa, který není k ničemu vedený. Ani mámou, škola ho k ničemu nevede. Co s ním? Vždycky, když pak slyšíte, tak říkám, co s tebou? Ne, co se mnou? Ty, když podnikáš, tak ženská udělá. Zázemí, děti, vnoučata, práce, složenky, nákupy, vaření. A on podniká. Pak má to ego. Pak najednou se mu stvrkne mozek v 50. Pak se mu poplaší hormony. A je to všude. Přijde mladá, líná a je to hotové. Takže neřeší. Furt tam musí mít to svoje. To je základ. No jo, ale teď si vemte, jo, když to takhle funguje. No proč to tak funguje? Že máme špatný zákony. Když budete 3 měsíce v Anglii, tak vám všechno nechá, ještě dostanete půl důchodu. No tak zlatou kopka nemá šanci, že jo? Tak půjde všichni do Anglii asi. No, prostě tak to je, špatný zákony. Jak je možný, že dneska si někdo veme půjčku, i vaše vnouče klidně bude pod vaší střechou. Vy to tam vydobijete, jste žádná žena, žádná. A oni vám to všechno tamhle zaberou. To jsem teda nesvéprávná, že bez mého podpisu někdo dělá za mnou za zády. To mně připadá jako postupnická konference. Jo? O nás bez nás. Ale je to v tom malém, v té rodině. Jo? Takže co si budeme povídat? Tady se člověk musí jenom sichrovat, hlídat, nic nemít, mít jen jednu tu cihru, ať mám od každého pokoj, jo? A hlavně si starat o co? O zdraví. Zdraví je základ. Když mám zdraví, jo? Čistou mysl, to je důležitý. A kdo má rád pohyb, jak jsem říkala, dobrý spánek, pohyb, zdravé jídlo, vyhýbat se stresům, pohyb jenom, co tělo dovolí, žádný, že vás někdo bude honit, že musíte dělat výkony ve fabrice nebo někde na hřišti. Ne, ne, co chci já, jak se cítím. Třeba zalezu týden do postele a prospím třeba celý týden, ne, je to jedno. Jo, prostě nechci, chci si teď užívat, jo. A když tohle to si srovnáte, dáte si tam ten řád, co chci vlastně a ne furt, co ty druhý. Nemůžu se rozdat, musím brát, dávat lásku, zdraví, peníze, práce, majetek, musím taky dostat. Pomůžu bez musím, nemusím. Ale nemůžu se rozdávat a rozdávat, když už nemůžu a pak padnout. A pak co, zůstane člověk oči pro pláč a pak vám řeknou, co to nemusela dělat. No nemusela, oni to taky nedělali. No, to je ono. A než tam člověk dojde, že jo? No, a to má radosti a najednou je po všem. No a pak přijde na to, to radost, Hergo, ty jsi snažila svůj život. Ty žila pro ty všechny. A co oni pro tebe udělali nakonec? Tak, naučit se. Dávám, beru. No, tohle je strašně důležitý. Strašně. Takže, jak jsem řekla, to dítě, hledám si dušičky, bezduchýmu člověku, to je jedno, tam vůbec nemá smysl řešit. Pak jsem uprostřed, to jsem ten učeň, to se učím a pak mistruju. A když mistruju, tak už jsou lidi pode mnou a nejlíp, když jsem si sám sebou. Protože citliví lidi, když mají lidi pod sebou, tak furt za ně nesou zodpovědnost zase.
proč se s nima trápějí, lámají hlavu, co jim dořekne, někomu stačí věta a je vytočený na 14 dní, že jo? No, a někdo to hodí za hlavu. Ale když člověk je na tom hodně špatně a projde peripetiema, ať jsou to psychického, fyzického rázu, tak má udělat jednu věc, meditaci. Já lidem říkám, můžete jakýmkoliv způsobem. Představte si moře, do toho moře se vlévá sladkovodní voda. Přes tu vodu vidím takový obloukový most, malinko zvednutý, ze dřeva, krásný. A to dřevo je světlý. Já tam stojím, mám černý baťoch, nahážu tam všechny ty pacholky a ty pacholčice a všechny, co mi ublížili a ty staví, děje si to. Všechno to tam nahážu, ten baťoch, hodím to do té řeky. Každý ví, že v Indii, i v té nejšpinavější řece, tam lidi se mejou, že jo, smejvají ze sebe vlastně tu negaci. Jo, takže fláknu to tam a teď jdu přes ten most. Já ho přejdu a za tím mostem, už se dostávám, vlastně tam je moře. Moře, už tam je písek, kde je sůl, není tráva. A teď si dělám ty stopy do písku moje, tady jsem já, tady je moje energie. Teď co chci já? Radši budu chudá, šťastná a to je to nejdůležitější. Já když třeba jsem byla první v životě na Korfu, já když jsem byla v práci, tak tam chodili ke mně doktoři a takovýhle dělali turistický vlastně trasy. A jednou ke mně přišli. No a já jsem jim vařila kafe a tak a povídám. Vy jste turisti, víte? Jo? A my jezdíme po celém světě. Říkám, kam mám jet poprvé? Jo, to mě bylo asi 45 k moři. Já říkám, mám jet Španělsko, Itálii, mám jet Chorvatsko nebo Řecko. A oni říkají, paní, jeďte do Řecka. Já vám jela na Korfu. A já když jsem tam přijela, já říkám, hele, my tady zůstaneme, koupíme si tady tu kozu, budeme tady pod těma fíkama, nebo ne fíky, ty olivy. Tady je chudo, ale tady jsou lidi tak šťastní. Tady je klid, nikam nespěchají. Tady jedou večer motorka, tady mají dvě děti před sebou, jedno mezi sebou a jedou si do hospůdky s nima. Třeba i večer v 10 hodin říkám, tady je to úžasný. No, tady nechtěl, že jo, být pořádný uklapák, tam už jsem dávno. A teď si máte normálně, že jsme přišli, tam má císařovna Sisi, že jo, ten svůj zámeček. Ona chtěla malej, oni to udělali veliký a ono pršelo. No tak tam bylo vlastně lidí dvakrát tolik. A teď já jsem letěla honem si pro film, že budu natáčet. No a teď přes tu bránu se to valilo. No a ten můj šel, tak už pojď. Říkám, ne, dokud si nekoupím film, já jsem si to zaplatil, já si to natočím, já si přečtu historii, ještě si to budu vykládat, co si budu natáčet. A to vždycky lupem, natáčení, ani mi ho nepodržel. Takže já jsem si musela dát body, teď jsem natáčela, povídala, říkám, za 20 let už nebudu vědět, co tam bylo, že jo? Tak si to pustím, ale musím tam mít tu historii, jak to ty lidi žili. A teď si vemte, že jsem překročila tu bránu, jako je kopeček, pak se jde dolů, že jo, tomu Achillovi. A tam byl chlap, malinký, byl to Řek. A on na mě tak koukal, já na něj, ale to byl takový průlet energie. Stará moudrá duše, to jsou ty průblesky, takhle poznáváme vlastně ty duše. No pak jsem si to tam procházela a když jsem tu bránu překročila, tak jsem jí prasně tam vstoupila a najednou kolem mě takhle, jak když mě... A teď jsem ucítila tu duši Sisi, trpící žena. Tady zůstala energie jejího smutku, utrpení. Jsem to vozila, jsem to nosila. Tady v té chudobě být, ona to tam milovala. Prostě tady ona shodila tu negaci v té hrůze, co žila a nabrala to z té přírody. To je to, co říkám já. Kdybyste si sedli na pařez, je vám tam líp než s nějakým pařezem nebo s nějakou káčou, která vás nenávidí, nepřeje vám a furt se na vás směje a dělá jako, že jo a ono ne. Že jo. Takže si člověk vybere, zařídí se a jede. To je strašně důležitý. A hodit si tam trošku i ten humor, jo? Já mám tátu, to jsou Moraváci, ten je Opavák, máme je odsud, já jsem trošku hrdý, takže my si takhle jezdíme pěkně a vždycky třeba, teď je velice těžce nemocný, takže se o ně jezdím do Prahy stará, do Mostaví, Voleslavy a třeba já jsem na zahradě a dělám čaj, teď tam máme skruž, jo, tam dělám oheň. Já vám ten pitlika, figo na tu skruž, on se mi pověsí na strom tata. Ale ty tu budeš mít strom čajovník, jestli budeš ještě házet ty pitliky. A prostě i když nemůže, leze po štěrech, on vždycky musí. Jo? Takže prostě a jednoduše mít tam tu jiskru. Nepřijít o ní, nenechat si nikam, nikým nikdy vzít. Mít duši dítěte, umět se smát, umět se radovat. A víte, kde to najdete? Mezi dětma. Mezi dětma, ty jsou čistý. Taky některý musíte vylískat. Přijdu třeba k švagrový, šestiletý dítě a ono vám kope do lidí. No, tak do darovaj, do mě nekope, přece nebudu mlátit, já bych mu jakou vypálila. No. A oni nic, ním to nevadí.
Oni se tam asi kopou navzájem všichni. No. Takže člověk si musí najít to, kam patří, kam jde, kam směřuje a ne. Ne, abych si říkala, kde žiju a kam jdu, ale s kým žiju a s kým jdu. Jdu s dušema. Ty duše jsou pro mě důležitý, nejdůležitější. Jako třeba do 6 let zažila moji babičku, to byla Zlatíčko, já to nikdy nezapomenu. No dědu tento byl mnohem díl toho mám z hlavy vygumovanýho, protože mi nic nedal, že jo? Jo, ten přišel, pojď se pojď na krávu, na kozu, na králíky, jdem na pole. A zapřišel druhý den, a chceš odsud pryč? A hned mě zase vyhazoval, já jsem vždycky na něj koukala. Takový cholerický děda, že jo, udřený, co dřel tady v Lomech, jo, nešťastný člověk. Nešťastný, a babička ta furt byla hodná, hodná, hodná. Takže takhle si to musíte rozčlenit. Neprotrápit se, neprofňukat, vyhodit to negativní, co nás trápí, a jít dopředu. Hlavně koukat dopředu. A když to nejde, ono to zase půjde. Půjde to zase. Dneska nemám, zítra mám, pozítří mi zase nebudu. Jo? Takže takhle to brát. Žádná jistota není. Není prostě jenom, že tady jsem a že si to tu užiju. Jo? A když zůstane člověk sám, tak je hodně důležitý si uvědomit, co jsem v dětství chtěla. Jako co já si můžu uvědomit, to uskutečnit nemůžu. Já jsem chtěla vyrobit furt perpetu mobile. Furt jsem říkala, to bude z vody a z té páry. Jo, to bude nějaký ten stroj, furt jsem to. Pak jsem se přihlásila, že budu vyrábět letadla. Můj táta studoval v zahraničí a byl letec vlastně. Oni napsali, že pro mě nemají prostory, že jsou tam jen kluky, ale přitom navíc se měli kluky i holky. Říkám, to ještě nevědí, na co já bych jim přišla. Jo, to já si auto všechno dělám sama, takhle co ne. Jo? Já hrozně ráda se furt něčem hrabu. No to mě bylo 15, tak jsem vyhodila i na střešák. Jo, elektřinu na střešáku, to jsem jako spravovala lampičku a ty dráty jsem všechny dala do kupy. Takže musíte si prostě v tom životě, já vždycky říkám, kam ty vlezeš, tady se furt něco děje, všichni se řektaj, ty kdyby svěšela prádlo a dala tam prostě tu cejchu, tak tam bude ta, tak tam bude prostě to dřevo, ten kulán, ty o něj zakopneš i s tou cejchou, ještě spadneš a půjdeš to prát znovu. Samozřejmě, to je furt kolem mě. A já nikde nemůžu přijít, aby tam nebyly problémy, i v práci. Vždycky něco. Já všude vstupuju s problémama. A proč? Uč se řešit. Jo? Uč se řešit situace. Uč se být sama. Odejdeš stejně sama. Když jsi tam nahoru, ta duše jde sama. A nauč se, přijmi to, když tam nahoru k těm svým. A když přicházejí lidi ke mně, teď jsem byla třeba v Lázních v Luhačovicích, byla jsem u paní doktorky a její manžel byl primář. To vám řeknu třeba příklad. Celou rodinu jsem dělala, ještě souseda jsem dělala. Já říkám, Herbert, já chci na Mozart, já chci na country, já chci do rána do 4 na disco, já chci na bazén, já chci na přehradu. Furt jsem dělala lidi a to jsem jim řekla 3 dny před odjezdem teprve. Jo, to jsem ještě v 10 hodin dělala souseda, včera ještě jsem dělala od tamtud lidi z Luhačovicích šílený. Ale udělala jsem je. Bylo potřeba co to? A říkám, paní, v únoru mám, odejde tatínek. Ale ona měla hrozně práce, ona má 3 nějaký, já nevím, si ordinace, nebo co to má, nebo nějaký ještě prodejní lékárny, jede tam na Olomoucku a na Zlínsku. A ona mi volala v lednu, paní Vodvárko, a jedu se synem do Ameriky. A táta je špatně, špatný na tom, vy jste mě říkala, že v únoru to bude moc špatný. Říkám, bude, nemám už 14 dní. Teď mě volala včera paní z Luhačovic, kamarádka jejich, vlastně ona má 2 syny, ten chodí s Holčinou a to je její kámoška. A ona říkala, já říkám, jak je s tím tatínkem, paní, co jsme u ní vlastně byli. A on povídá, no, umřel. Říkám, já jsem jí říkala, že do 14 dní zemře, že nemá nikam odjíždět. Jo, protože vám to tam přesně jde, nebo někdo chce vědět, jakou smrtí třeba přišel ke mně příbuzný a říká, Lenko, staráme se od chlána, má rakovinu, všichni máme hrůzu, v jakých bolestech zemře. Jo, my ho taháme i na deca, aby jsme ho dostali do koupelny. Říkám, neboj se, zemře ve spánku a v tichosti. Cizí vám to už nezavolaj. On volá, měla zpravdu, zemřel v pohodě, v klidu, netrápil se, to je strašně důležitý. A já, když si mně přijde člověk a furt je rozklepaný, já si udělám, jak umírá. Já mu to neříkám. A když vidím, že se šíleně bojí smrti, jsou to lidi třeba, se kterými si z minulých životů prožili tragické smrti. Tak říkám, a když tam najdu to dobrý, že udělá ping, že nebojte se, už se tam bude po vás, vy se vůbec nebojte. A ty lidi to shodí, ty smrti. Jo, můj táta se šíleně bál smrti, takhle se klonoval úplně ve strese. Já bojím nám tatí, víš, ty jsi dřív byl voják, tam tě sešrotoval tank, proto se furt bojíš, protože to tělo zažilo by to. Ty teď usneš a ping a je po tobě, neboj se. Jo, prostě tomu člověku to řekne, teď si to přebere, že on má hrůzu ze smrti a on to zažil. On to zažil přímo v nemocnici.
To je 3 roky, co jsem přijela, a on vám byl v nemocnici, tam takhle ležel napojený na ty všechny ty přístroje, že jo. 5 hodin 3x chodí na dialýzu, na Černý most, na ledviny, bypass, cukrovku. Jo, tam u minulý měsíc po 3 letech zmizela. To se strašně paní doktorka divila. Teď se mu strašně srovnali všechny hodnoty, všichni jsou z toho úplně hotoví, ale nemůže chodit, že ledviny, to jsou, to jde i na nohy, samozřejmě. Teď mám tam tak ležel a teďka mám oči. Říkám, Herko, ty seš jak ryba leklá, ty oči, teď ty umíráš. Pak říkám, a on říká, brčko, říkám, co to chce? Brčko, oni mu nedají najíst a napít. Tak jsem si ho prošla, že je hladový, žíznivý. A ještě mu dali dietu na cukrovku. Takže on umíral hlady, žízní, ten člověk. Hned jsem si vzala volno, to jste neviděli. Já, mixér, roboty, ovocný šťávy, zeleninový, že budu. A pak říkám, ty husolí toku, co je pro děti, nějaký ty šťávičky bez cukru a něco takového. Já tam přijela v pátek, ten furt ležel. Přijel jako příbuznej. Vrátil se z Itálii, říkám, hned se tady zastav, ty mě ho podržíš a já ho celýho namasíruju. Tak jak byl napojený na ty přístroje, já ho celýho namasírovala. Tam ležel v hrozných prostorech a tam to bylo šílený, neuklizený. A ještě říkám, asi sem budu každý den chodit o něj starat. Vy jste 12 hodin povinni mít péči pro něj. Nebudete, říkám, budu, to je můj táta, ne váš, vy se o něj nestaráte. Já jsem si tam normálně, jako mě to bylo jedno, ať si mysleli, co chtějí. To je můj táta, já jsem možná zachránit. A on jako první den koukal, druhý den jsem na něj nalila do něj šťávy, no, pak jsem mu dala čokoládu, dia, jogurty, dia, všechno. V pondělí přišla dietařka, seřovala ho i mě, šel na normální pokoj. A za 3 dny se všema vývodama s pytlíkama šel domů, protože se chtěl dívat na televizi na sport, to je jeho. On si dělal sport, ale už nemůže, tak na to aspoň kouká, že jo. Říkám, a co tady? Teď se o něj nestará, tady tu umírá hlady a on půjde domů, i když nemohl. 3 dny byl tam a 3 dny byl doma a už mohla jít zase domů, abych vydělávala na daně, že jo? No, takže jsem musela domů se svítit. No. Takže takhle? Takhle to prostě je u nás. A pak jsem povídala. Ke mně jezdí lidi, že jo, co dělají všude ve zdravotnictví, to víte každý, když dělá tyhle věci, říkám, hele, ať mě neštvou v té nemocnici. Tu nemocnici zavřou. Rád jí zavřel málem. Málem. Ty měli na kahánku, tam se mělo zavírat. Tehda. Říkám, a energie pracují. Tak ať se jim stáhne aspoň chvíli zadek a starají se o lidi, o bezmocný a o nemocný. Než jsou tu na parádu ještě mě zakazovat, že nesmím být při vlastním tátovi, to jako otec nesměl být při porodu, že jo? Kde to jsme? Jo? I ten kůň v té stáji je vedle té kobry, když rodí, že jo? Chlapa tam nesměli mít. Co to je, že jo, tady za ty způsoby, za ty manýry? Tam jsou přece energie k tomu dítěti. Jo, to ten muž to vidí, úplně má pak jiný vztah ženě. No, tak to prostě je. No, když je tupej, tak s ním stejně nehnete, že jo? No, jako kdybych chtěla ze židla, aby začala najednou svítit. Začala mi vnímat. To nemá smysl, to si na ní sednu radši a dám si dobrý jídlo. No. Takže, nevím, co bych ještě řekla. Si něco chcete slyšet, klidně si. Lenko, proč jsme od duchovního světa zdánlivě odděleni? Proč ho běžně nevnímáme? Proč ho běžně nevnímáme? Protože na to nemáme. Kdo na to má? To je ta bílá, jak se říká, slepice mezi černýma. A oni se jí snaží uklovat. A to je smutný. A těch bílejch je málo. A těch černých je tu moc. Ale vždycky nahoru půjdou ty, co vedou. Ty tmavý černý, co mají lokty bezduchý prázdný. A ty bílí. Vždycky to odnášejí. Vzpomeňte si na Luxe, to byla duchovní bytost. A ten vždycky říkal, pane Bože, co já těm lidem řeknu, když z té vlády šel na odnes to rakovinou. Jo? Takže jsme vzdáleni díky tomu, co děláme, jak smýšlíme, co vysíláme do kosmu, to se nám prostě vrací. To je jenom v lidech. Ale nezastavíte to. Podívejte se, dějiny se pořád točí kolem dokola. A vždycky byla energie pozitivní, negativní. Vždycky byli mezi sebou, jedno byla víc rudí ďáblové, po druhý zasmíň, ale ty lidi, co byli v tomhle období vlastně vychovaní, měli řád, měli jistotu, ale jakou? Měli mříže. Měli mříže, teď můžou dělat, a kolik zase chce dělat, a kolik nechce, že jo? A kolik může a nemůže, tady je špatná ekonomická vyrovnanost. Proč lidi nechodí všichni na 4, na 6 hodin a ty, co jsou doma, nevyhazují lopatama sníh, když není na benzín, když je to tak drahý? Proč dostávají podporu a nejdou vyházet svých lopatama a nejdou pomoct babičkám? Automaticky by Národní výbor, ty, co jsou doma, by měli všem stařenkám a nemocnej mít nosit uhlí a vyhazovat jim z nich? A nemocnej, kde to jsme?
proč je nezaměstnají? No, oni půjdou radši do té hospody, budou ty chudáci, co se upí alkoholem, a my pak budeme platit jejich propitý játra a dávat jim ještě ledviny, ne? No tak to určitě. No. Nebo si vemte, přišla ke mně paní, ať to jsem byla v Brandejse, ať jí dám příspěvek na drogy. Na ty děti, na ty drogy jako, jo, co prostě mají ty ústavy, co je tím zachraňují, říkám, jo, dejte si pořádný zákony a pak tu nebudete mít feťáky ani alkoholiky a puste si reklamu, muži mají svý dny, pojď chlastat prostě na manželku. No, zase, kdo to jsme? Rozumíte, ale to jsou ty základy, tam není muž, žena vedená k ničemu a když na to nemá a nejdete tam dát, nejde dát řád, ke mně přijde paní, říká, paní, já toho kluka nezvládnu, je mu 9 let, říkám, paní, to není kluk, to je satánek. Jo, nezvládne tak, ten vás přeroste rychle z baráku, pryč, teď je v republice, kde jsou špatný zákony, prostě řád, on musí, on si tam musí dát řád a s těma dětma nehledá, teď si velte, co jich tu je, že jo? A jakým byl příkladem ty tátové těm klukům, jo? To někdy je hrozný, kolik je tu těch duchovních jemných mužů, že? Zaplat pánu, že se teď můžou vyvebit, a já vždycky říkám, čistí se to, já než tohle všechno přišlo, jsem měla obrovský sen, jak se valí černá voda. A ta voda šla do takového trichtýře, úplně se stahovala dolů a tam šly prostě, židle jsem tam viděla, auta, lidi a pak přišli povodně, jo? Nebo jsem měla sen, sousedí mají vyšší barák, mý nízký. Já viděla letadla, jak jedno, vlítlo do její, do druhého, do našeho, tam ten urazilo kousíček a furt jsem říkala, kdy ty letadla spadnou. No jo, ono to bylo zase v té Americe, že? Jenže teď vám to nedá čas, vy to vidíte v mlze. To vám nedá jméno, místo. Já viděla Aničku pod Línou a furt jsem viděla Roští. Ale kde? Název. Tam nic nebylo. Tam nic nebylo. Ale věděla jsem, že je mrtvá. To samý byl ten house v Havlíčku a Brodu, jestli pamatujete. U mě tam byly lidi a říkám, je podzemí, já tam vidím trávu. Je to takhle mimo silnici. Za měsíc ho našli a pak jsem říkala, možná, že ho neměli najít. Máma by byla třeba šťastnější a myslela si, že je v zahraničí. Jo, kolikrát si říkáte, že by to pro tu mámu bylo i lepší, že by říkala možná žije. Že já přesně vím, jestli ten člověk je naživu nebo není, ať je kde je. Že vidíte, že nemá energii, že je pod zemí, že je třeba tělo zetlelý a tak dále. Jo, nebo víte, hledali paní v Pardubicích a kamarád, co dělá taky tyhle věci, volá mi. Lenko, mám tu paní zmizela, jí tchy někde je, já ji cítím mrtvou. A já říkám, tak počkej, já se do ní podívám. Říkám, má rozbitou hlavu, je po smrti a vidím ji v trávě. A nemohli ji najít. Samozřejmě, že ji našli v Pardubicích. Našli ji s rozbitou hlavou, jenom kvůli tomu, že ji ukradli kabelu a pár korun. Takže dneska, když jdete do lesa, kamkoliv kabel, takže si pěkně jmete paralyzer, jo, do rukávu, když jdete někde sama, jste v Čechách, co si budeme povídat, pak si vezmete spray, ale to musíte furt hlídat, kam kouká, víte? To nemá cenu. No, to pak může fouknout taky na vás, a nic nevidíte. No a pak, když jdete na ty houby, tak víte, že přejede. Někde motocykl a teď posloucháte, jestli jede nebo se vrací, protože můžete mít za chvíli toho chlapa za zády, že jo? No a to je normální dneska. Dneska i na ty houby musíte mít paralyzer. No, já ho nosím, samozřejmě. No, už jsem si koupila třetí, oni jsou dost poruchový, ale to je jedno. No. Lenko, my když jsme se bavili, tak ty jsi moc zajímavě hovořila o jakémsi duchovním a energetickém profilu našich politiků. Byla to kombinace velice zábavného popisu s velice truchlivým. Nechceš na to v krátkosti říct, ty se občas takzvaně podíváš na ty naše politiky, jestli no, se nemýlím. Dívám, jestli lžou, anebo jestli jim jde jen o koryto, jestli jsou prázdní, tupí a jen tak flákají, sedějí a berou. No. Takže jednoho podrým brát nebudu, to byste už ani v daně nedali. To byste šli, já nevím kam, asi byste se museli vystřelit na Mars. A když se do ní díváte, jsou to špičkoví intrikáni, který jenom čekají, co my vydržíme. Jenom čekají, co my vydržíme. Nic jiný, o ničem jiným to není. Ale my se zvedneme. A kdo tam přijde? Zas ty, co mají prázdný koryta a začnou znovu. Tam nebudou duchovní bytosti. Už se konečně nadspali, tak ať dají pokoj. Ale jak může řídit svět chlap, který neukočíruje svoje pudy, jemu, já nejtřeba paroubek, takovou inteligentní ženskou má. Ta má nádhernou duši a on ji vymění za takovou kačeru, když je jak její dědeček. Teď se vedle něj objeví, teď on ten pupek v plavkách, který měl dávat do televize.
o nějakého vnučka. A šílený. Já když jsem to udělala, říkám, kdybys věděl, jak jsi hloupej. Ty chceš řídit republiku, když neukočíruj svoje pudy. Teď ani rodinu, ty nemáš ani... Proč by miloval ženu? Nemusí milovat 100 let. Ale teď máš vnoučata, máš děti, tam je tvoje krev. Co nějaká ukoukaná slepice, co ti dám do tebe nalije pár frťanů a pak si s tebou udělá, co chce. A pak už vůbec si s tebou udělá do smrti, co chce, že jo? Tak to je, jak může Klaus vykládat o rodině a vykládá každý rok, speciálně ve Starý Boleslavi o rodině, když manželka s ním ani nejde vedle něj na pohřeb Havla, protože co by vedle něj dělala? Říkám, udělala jsi dobře, Lidie, já bych vedle něj taky nestála. Nešla bych vedle něj a na just. Jo, to prostě já to takhle vidím, tak to cítím a proto mám strašně málo přátel. Že těch duchovních čistej moji duši a moji pravdu neunesou, tak radši budu sama. U svých vnoučat, u svých dětí, dobrý kamarádky, pomoc tomu, kdo potřebuje, vyrazit se někde, dokud zdraví slouží. Já jsem takový cestovatel a mě říkali, až se zbavíš toho chlapa, co tě sráží dolů, budeš cestovat, půjdeš nahoru. A už jdu? Jdu. Takže, a někdo říká, Ježíš, to nemůže být šťastná přece, teď je tam v tom baráku, teď tahá uhlí. Ho, já mám za 3 hodiny složené 20 metráků uhlí a doště do rána tancu na country. Dělám si, co chci, jdu si, kam co hlavně musím být zdravá. Tak. A ty politici, to bych neřešila. Dvakrát ne. Když tam nebudou, tuhle budou jiní. A jenom budou číhat, co mi vydrží. Nic víc. Pak se nějaký chudáci kvůli ním pomlátěj dole, že je vyhoděj. Jo? A za 5 let jsou tam, kde byli. To je pořád kolem dokola. Evropa je prostě chaos, matek. Hodně republik a každý furt chce něco. Proč jsme se rozdělili se Slovákama na co? No protože pan Mečár a Klaus chtěli posty. To nebylo o lidech, oba dva chtěli vládnout. Proto nám dali hranice. Jak to, že se nás nemyslí, platíme? My platíme, ale my nesmíme poroučet, přece i když zaplatím rohlík. Tak si vyberu, jestli chci světlej, nebo ten trošku spálený, nebo ten černý mám ráda. Tady si nesmím poroučet. A všechny tisíce tam jdou. Kde to jsme? Takže zlatý Řecko, zlatý Korfu, kde je chudoba, bída, nikdo se tam nerve. No a já jsem vždycky říkala, můj sen je ostrov. A hodit udici, chytit rybu, vypít kokos, vyjdu, když vyjde slunce, lehnu si, když se jde. Proto jsem říkala, ale není tam zima a ty zvířata tam hodně přerostou, jako ty hadi. Jo, oni nezmrznou, že jo? Nějaký škrtík zase uškrtí, že jo? No, takže ono je to jedno s druhým, ale pospolit to s rodina, jako byli dřív, v jedný cimře. Babička se starala o vnoučata, mladí byli na poli. No měla ta ženská čas někde chodit, nebo ten chlap někde rozbíjet rodinu, no neměli. Kdyby něco přišel táta, prásnu bičem nad hlavou a budeš sekat letinu, máš tu děti vnoučata. A co je teď? Chaos, zmatek, já si užívat. A tím je základ je rodina přece. Základ státu je rodina a základ rodiny je šťastná, spokojená máma, že může dát dětem lásku a vzdělání. Kde to jsme? Mě taky říkali, 17, špatně si vybereš. Říkám, ne, já jsem 35 let byla šťastná. Byla. Až tam přišlo, že jak popravuju, muži mají svý dny a letěl. Nikdy se v tom nezůstávejte, v tom ne. Nikdy, rychle pryč. Rychle z baráku, ať je to dítě, ať je to vnouče, ať jsou tam drogy, ať je tam cokoliv, musí pryč, zbavit se negativní energie, jinak vás to smrte, zničí. Na tohle se dávejte velký pozor, na tyhle lidi. Já vím, že to někdy nejde. Někdy ta žena nemůže odejít, protože nemá kam, nemá finance. To pak je průšvih a jsou v tom ještě děti. Ty ke mně chodí tyhle lidi. Je to smutný, ale je to tak. A já pak řeknu paní, musíte pryč, jinak to dítě 8letý to odnese. A není tak dlouho, myslím ve Francii, nebo kde to bylo, nějaký chlap, který dělá hodně vysoko, a jestli to byl režisér, nebo co to bylo zač. A byla u mě paní a říká, no jako, to byla duševná, to nemluvím o režiséru, že to byl špatný chlap. A on měl po celém světě obrovský kontrakty, v Rusku všude. Já povídám, ale je to vaše sněda. Je tam umlácená, ubytá, on je psychopat, tam je psychoteror. To 8letý dítě je zničený, to 4letý nechápe. I hned pryč, ať popadne ranec a uteče. No jo, ale oni nedají děti, ona tam musí být kvůli dětem. Říkám, ale ona nebude žít, bude po ní. Helejte, do měsíce bylo po ní. A nikdo nevěděl, jestli ta žena zemřela přirozenou smrtí. Já vím, že on to udělal. Seděla na židli, našli tam mrtvou.
v místnosti. Ale víte, co je ještě větší průšvih? Nejen, že mě neposlechli, ale ty děti, já jsem si je prošla, to osmiletý dítě, ta holčička, ta je jemňouká, citlivá, tátu nenávidí, táta je za barákem chychyhyhy, nikdo nevěří, že on je psychoterorista, on takovej uznávaný, já nevím, producent nebo co je. No jo, a teď co s tím? Děti jim nedají. A teď tato osmiletá holčička, je vidím za 3 roky, úplně psychicky zlikvidovanou, už se z toho nedostane. Takže, a takovýhle prostě ke mně chodí případy. A to je, když nemůžete bez moci pomoct dětem, když ta máma nemůže, i ty zákony. Jo, je to hrozný, je to tak, nikdo děti neposlouchá. Já k tomu jí píšu, když třeba jako, třeba ta matka dávala napít i tomu dítěti tehda, co mu to dala nějakou tu modrou vodu do auta, že jo. Jo, tak jsem si jí dělala, říkám, jako nezlobte se na mě, ale žádná žena si na noc nepoloží vedle postele nějakou chemickou látku, kterou by sama mohla vypít. To bylo všechno úmyslně. Všechno. To byl úmysl. To byla msta na tátu, protože máma byla prázdná, dítě bylo duchovní a ona to dítě neměla ráda nikdy. Ona žila jenom pro sebe, sobec. Jo, to máte hodně žen, že jsou takový tupý, prázdní, furt se znějou. Ona je hodná, hodná, vy hodná, ale zákeřná, tichá, o všechno přijdeš. Přijde, byl u mě chlap taky. A říkám, no, mám paníčku pěknou, říkám, máte, za 3 roky vyhodíte. Ale nevyhodí takový cukroušek, říkám, jo? A jak dlouho myslíte, že bude cukrovat ty buchty, než stvrdnou? No, přijel za 3 roky, paní, a to jenom slyším, hele, koupil si kamna nebo ty dveře? Ale nezeptal se mě, jestli mám hlad, nebo jestli, jenom jestli jsem něco zase přivezl do baráku. No, nebo u mě byl pán a říká, víte, já jsem si vzal ženu. On měl svoji manželku, hrozně hodný člověk. A jako opravdu perspektivní podnikatel, on má kontrakty s cizinou. Povídá, no jo, tak jsem si založil takový to své hospodářství, žiju s jejíma dětma, pomáhám jí. Říkám, počkejte, až vyrostou, protože uvidíte. Všichni se na vás vykašlou, ona taky, a nebudete mít nic. Ale ne, ta první mi umřela, jsem se trápil, i jsem začal pít, já nevěděl kudy kam, špatně se dopadl, tady jsem teprve šťastný, říkám, nebudete. Jak bude víc majetku, je po všem. Jo, přišel za pár, paní, víte, ty děti vyrostly, oni jsou tak líní, já nemám nohu, já musím dřít, ona dře a všechno jim. Říkám, říkala jsem vám to, jsou to paraziti, děti vyrostly, teď vás takhle vycucnou, maminka všechno pro ně a jdete stranou. I hned si zaříte svoji farmu, i hned teď. Ono mě furt koukal, jsem se zbláznila, když to mám na jejich prostranstvích. Já to mám prostě i přístroje, kde vyrábím i produkty, potraviny, vyvážím je do ciziny. Říkám, to je úplně jedno, protože tam stejně skončíte, to ještě můžete. Za 10 let už třeba nebudete moc. Pak už nemáte kam utíct, protože nebudete mít sílu, nebudete mít nic. Založil si novou, rozjel se, z roku na rok helejte, už začíná se stavit na vlastní nohy a říkám, do této doby si pamatujte jedno. Co si těma rukama udělám, to je moje. Na to mi nikdo nešáhne a použiju to k dobru. Moudrostí, čistotou, úmyslu. Žádný prvít, když přijde, co? A jsem tady všechno mé, víš co? Já stojím na vlastních nohách, mám svoje finance, ty jsou důležité, to je naše svoboda. Finance, i když někdy taky nemám, to má každej. Víš co? Já mám svoje finance, já se uživím, tahní čertu. Je to vyřešené. Jinak to nejde. A o tom je život. Ale lidi, čím jsou starší, tím jsou citlivější, tím více všechno hluboce prožívají. A kdo má to štěstí, aby od dětství do stáří měl kolem sebe pozitivní energii? To jsou zázraky. Ty zázraky se dějí, jich moc málo. Moc málo. Takže tak to nějak na tom světě funguje s těma energiema. Takže není důležitý tohle, ale je důležitý to vevnitř. Přátelé, někteří jste při zpěvu, písně, já zpívám tady na zemi, měli potíž se slovy ve druhé části. Dovolte mi, aby v souvislosti s tím, co tak krásně tady teďko říká Lenka, abych vám znovu přečetl, co se zpívá ve druhé části písně. Opouštím ty, kteří konají zlo, kteří mi nechtějí naslouchat, se zatemněnou myslí, kteří nikdy nemohou být šťastní. Toto je to vysvětlení. Já jsem bolestivě se snažil to vysvětlit v okamžiku, kdy jste někteří domnívali, že tento text neobsahuje málo lásky. Ale tohle je to vysvětlení.
sami jsme sem přišli, sami odejdeme a sami před tou nejvyšší energií staneme a máme právo opustit ty, kteří v danou chvíli stagnují. Je to jejich proces, mají na to právo, není to odsudek, není to neláska, je to zodpovědnost vůči vlastní cestě. Dovolil jsem si takhle vstoupit s textem, který je pro nás důležitý a moc děkuju za tohleto vysvětlení. Za pozitivní pevnost, možná až tvrdost, ale je to naše osobní zodpovědnost. Moc děkuju za tohle vysvětlení. Já taky děkuji. Děkuji za vaši pozornost. Ne, ne. To jsem ti nevzal slovo, to jsem jenom nevydržel a dovolil jsem si vstoupit. Dobře, já vám ještě zeptám se, má někdo nějaké dotazy nejdřív tady z lidí? Děkuji. Co můžu, odpovím, co nevím, neodpovím. Ale pamatujte si vždycky, že to, co si berete, třeba vedle sebe a máte a věříte v to, už tomu nemusíte věřit za 10 let. I já se měním, i moje názory se mění. Zrajeme, moudříme. Jak se říká, nikdy neříkej nikdy. To je strašně důležité. Uvědomit si, ne tento názor mám a tvrdím, že je dobrý. Ne, není. Za 10 let přijdu na to, že ten dobrý nebyl. Ale vždycky si řeknu, ale dělala jsem to s moudrostí, čistotou úmyslu, nechtěla jsem ubližovat. To je to nejdůležitější. Že jsem chtěla pomoct. Ale nepomáhejte tam, kde nechtějí. Máte třeba člověka, který je těžký egoista, upadne, vy ho zvedáte a on byl takhle praští. Ne. Ego přece, já nemůžu tady ležet, ještě mě bude zvedat jak nějakýho mrzáka. Ne, po druhýho nezvednu, zaseknu se a nechám ho být, až se vždycky zvedne. Ať jednou na to přijde a poprosí někoho, prosím tě, pomož mi. A tam je to důležité, dojít k tomu, pomož mi. Jo, protože lidi jsou na to, aby si pomáhali. Aby pomáhali nemocným, bezmocným, bezbraným a dětem. A když se podíváte někdy na ty děti, jak trpějí a nikdo jim nenaslouchá, není to tak dlouho, co byl pořád, jak jedno dítě, byla to holčička, dali, myslím, loni nebo předloni, byla v psychiatrické léčebně. Tatínek, těžký agresor, který mají všechno podplacené, dítě, psychicky vydeptaný, ještě ho strčili mezi psychopaty vlastně. A máma tam za ním chodila, říká, kde to jsme. Takže ne, že by měli zákony se změnit, ale především zákonodárci. Ty lidi, kteří naslouchají dětem, jestli mají vztah k těm dětem taky. Když je nějaká právnička, právní, sociální pracovnice, ona by měla dělat psychotesty, jaký má vztah dětem. Ona může lhát, může, ale já do každý vidím, jestli jde o děti a o rodinu, anebo jde jenom o svoji kariéru, aby se namastila kapsy, prodlužuje soudní spory a lidi platějí, matlají a nikam to nedojde. Jo, a když to jako vím, že takhle by mělo, podle mě by to mělo tak existovat. Pokud si jako právnička vydobila mý práva a já jsem v právu, tak dostaneš určitý procenta z toho, co jsi vydobila. A ne, že ti bude jenom platit, ty se k tomu budeš patlat a vrát. To je ten princip. Proto nikam nemůžeme dojít. Za práci, kterou odvede, dostane. Kolikrát ten právnička nic neodvedli. Jenom brali peníze a ještě prodlužovali. Oni z těch sporů, a můžou to být i občanskoprávní spory, tvrzení proti tvrzení, oni si z toho, ty nahoře, když to jde ve vyšší instance, oni si z toho vlastně žijou, z těch špatných zákonů. Jo? A teď si vám tedy, když tam zůstávají ty malý bezbraný děti a vynervovaná máma, která nemá peníze. A nemá nic, babičky to dotahujou, všichni. Všichni jsou vynervovaní, třeba 10 let v tom jsou. A pak se z toho někdo buď zpamatuje, nebo taky už nikdy nespamatuje. A když je citlivý dítě, proč ono pak, ta holka, nemůže třeba vytvořit vztahy? No, protože měla otce, který se choval jako egocentrik, všechny tyranizoval, mlátil tam, třískal do stolu, i ten hoch se to stane. Tím pádem si nese špatný vztah k mužům nebo k ženám. Jo? Tak já ženy miluju, ale pak už do toho mám dost. Protože máma mě milovala a pak mě 3x sekala do mě. Ale to je i u třeba holčička. Její přijde ke mně holkej 18 a nenávidí muže. Říkám, hle, tvůj táta pil, viď, a mlátil mámu. Jo, ty neumíš milovat muže, budeš mít velký problém. Tak se podívám, jestli je někdy začne milovat. A nebo taky nikdy. Říkám, budeš mít celý život problém s partnerem. Ty ho budeš milovat a najednou si tam budeš spát toho tátu. Jo, negativního. Ježiš, aby zas nebyla taková mrcha. Nebo mrzák a už to tam cpe. A je to včude, je po vztahu. Je po vztahu. To dítě si neumí plnohodnotně prožít vztah třeba 10-20 let. Jo?
Protože už, jak se říká, postižení to, co z vrchu vidíme, vidíme z vrchu, ale do duše jim nevidí ty lidi. No ale pak máte lidi tupí, děti tupí prázdný, těm to nevadí. Ha, ať pije, ať si užívá. A jeho dcera. Chlapi, jo, pít si s nima, užívat si, nastavit baráky, na manžela, mlč, už jí na něj boudu. A hlavně, že budu jí barák a ty s těma lidma nehnete. Nikam to. A teď to učí ty děti a vy se na ty vnoučata musíte kolikrát dívat. Jak tam kope, mlč, mlč. Jo? Moc si mluvila, proto to takhle dopadlo. Nebo moc si mluvil. Říkám, neexistuje. Duchovní člověk si vždycky bude říkat pravdu a nemůže žít přetvářce a v energii špatných lidí, kde se bude přetvářovat celý život. No, protože je citlivý. On by to neunes. Buď budu citlivá, můžu odevřít srdce. Mně stačí, když na zahradě grillujeme. Jak tam je někdo, kdo nemá duši, nemluvím. Když jsou tam duchovní bytosti, jedu. Všichni se nařácháme, nasmějeme, ale jinak já se neodevřu. Tak to prostě, tak to funguje. A je to i když někde přijdete, sednete si. To si všímejte, když někde si sednete a teď furt nemůžete na té židli zůstat sedět. To je třeba to v restauraci nebo u někoho doma. Pozor, buď tam je zóna, nebo v té restauraci byl někdo zavražděný. Jo? Nebo se tam potloukly negativní energie. Jo? Protože tohle se musí ty lidi, co jsou citliví, tomuhle všemu vyhýbat. Když ke mně chodí teď i ty děti, ty kluci, jim třeba 18. A já tam vidím, on je na práškách a nikdo neví, co s ním. Říkám, a to byl hodnej hoch, on se narodil hodnej, zlatíčko, jemňonkej, citlivej. Ale on si začal s drogama. Drogy, hrubozrný člověk, s tím to nehne. Tomu můžete dát chemický prášky, všechno s ním projde kanálem. Ale jemnozrný člověk, hejte, tam je tam v té jemnosti. Ho to zlikviduje, ono mu to veme duši. A on na všechno citlivě reaguje, jako mají alergie a tak dále, psychiku narušenou a ty drogy ho zničejí třeba na 10 let. Takže ty jemný kluci, jo, pojď si s náma dát pivo, pojď si šlehnout drogy, ten jemný kluk to odnese. Jako na té vojně to odnese tu psychiku, že jo. Znám kluka, který přišel z vojny, se ještě chodil ještě 2 roky. Druhý rok přišel a padl na nohy, roztroušená skleroza, říkám, není pravda. To je tak hodný dítě a když na ně někdo zařval, on byl vždycky takhle se stáhl dozadu. Nebránil se. Měl tam nad sebou nějakýho dacana, který tam do něj furt sekal, mlátil, že to byla ta bílá slepice. A ten ho dusil, já z tebe udělám agresivní a pařádního chlapa. Neudělal. Nervový centrum vydalo příkaz, nohy se podlomily, udělali z toho roztroušenou sklerózu, bylo to od psychiky, od psychoterona. A on dostal léky na roztroušenou sklerózu, ty oddělej srdce. Ten hoch je to 3 roky zemřel ve 45 na srdeční slabost. Z léku, kterou mě naordinovali a přitom vůbec to nepotřeboval. Tak to prostě je. A proto my tu jsme a vždycky říkám spolupracujte s lékaři, s léčiteli, s lidmi, kteří vidějí dobře, spolupracujte. Tam jde o člověka, aby byl šťastný, ne o vás, abyste si prosadili to svoje, co jste se tu naučili, nějaký bláboli. Všechno je potřeba propojit, co pomůže, to se musí propojit. Ať to pomůže i kdyby slepici. Jo, já třeba jako malý dítě jsem přijel a slepice měla zlomenou nohu. A tak jí dáme na polívku. Říkám, ne, babičko, já jí zavážu nohu, pak jí dám pod ty železa, protože ty kanibalky jí klovou. No a ona za chvíli byla v pořádku, chodila, kulhala a ležila. Jo, a ležila. No, pomáhat. Nebo přede mnou nemohl kluk šáhnout na holku. Silnější nemohl prostě, protože tu sílu má používat dobrou, pomáhat s ní a neškodit. Kolik lidí škodí a kolik pomáhá, kolik to zužitkuje jenom ve svůj prospěch, že jo, materiální. No a jak to pak dopadne, no, jak se říká, co si nahromadil, co, jak bych to řekla, chamtivým, co po chamtivých lidech zůstane, co se týká majetku, většinou nedobrým lidem se do rukou dostane. Že to jsou ty supy. Ale zase ta rodina pozná, kdo je ten sup přes, kdo ty supy jsou. Já jsem taky chodil jeden čas a prostě říká, 2 supy mám za sebou. Ale to šla informace, 2 supy. Ale tam byla manipulace zase s jedním člověkem. To všechno měla rozklíčení a teď nemůžete s tím nic dělat, musíte to hodit. Psychické a fyzické utrpení je vaše zrání. To je vaše cesta. Pak když k vám někdo řekne, to není možný, že ten člověk, je to možný, za barákem, doma jí říkám, opravdu ten chlap je takovej. Byla u mě kámoška, říká, já už Lenko nemůžu, říkám, že ten tvůj chlap je dobrý. Kdybys to viděla, jak mě tejrá, říkám, že je to podnikatel, teď děláte barák, co blbneš? To není pravda. Víš, jak je zlej, jak mě mládí, chce mě vyhnat z toho majetku? A já povídám tak, broučku, pozor. Já do něj koukám do střízlivýho, ale ty mi o něm vyprávíš pod vlivem alkoholu. On agresi má, on ji nepoužije, ale pod vlivem alkoholu ji použije.
Takže zastavil pan podnikatel barák, chytla se ho 20, mladá, a už to jelo. Říkám, z baráku se nehneš, kdybys tam měla sedět jak nána. Seď tam a nehejbej se. Tam ta vypadne za 3 roky, ho to přejde, hormony se mu co má splašený, sklidněj a budeš mít pokoj. No ale to se stalo i paní třeba, těžký podnikatel, chlap, který podnikal, ale zase víc zůstal v rodině, kde táta třískal mámu, ale vyloženě. Já tu paní znám, to byla hodná paní. Ta držela v kravíně, ta padala na nohy, měla 6 kluků. A ty kluci agresivní. Ale 3 jsou dobrý, 3 nejsou k ničemu. No jo, a ona se nemohla bránit. No a tak já jsem vždycky říkala. No. Takže, teď. Musí prostě ta ženská přišla ke mně, že se dala dokupy se svojí kancelářskou, že chce půl majetku sebrat, jí říkám, nic mu nedávej. Za 3 roky bude nenávidět a bude z ní plný prašiviny. Jo, dneska tu podnikatel, tu kancelářskou nenávidí a chodí. Lenko, proč nechce dát příspěvek na tohle nebo na tohle? Jo, teď vždycky dala sportovcům a na plesy. Říkám, víš proč? Je čím dál mít korunek? Ona chtěla korunky z podnikání, ona nechtěla tebe. A podívej, dneska jsi nemocnej, těžce nemocnej, celý žíly, všechno máš nemocný. A proč? Zatížil jsi z armu, auru, svojí. Manželka ta tvoje utíkala s dětma k mámě, aby si nemlátil. Ty jsi vždycky vypadl nalitej z auta, nechal jsi otevřený dveře, pak tě tam někdo sebral. Takhle se nedá žít. No jo, nedá. A za chvíli nalitej znovu. Ale nepřišla mu majetek a dneska to funguje, že ta jeho manželka s ním jede na kole, sobotu, neděli, a v týdnu jezdí zase s tou kancelářskou a mají tam dál. Jo, jako já bych ho vykopala, abych s takovým chlapem nebyla, to budu jí stračit brambory. Ale ona nemůže. Ona potřebuje z něčeho žít. Ona nemůže. Ona má 4 děti, ona má, nemá z čeho žít. Jo, tak říkám, udělej si svůj svět. Pěkně, a když jede někde, klidně ho. Ať někde odpadne, že si jdeš najít houby a nech ho odjet, aby si dát něco dobrýho. A zkasíruj ho pěkně. Pro svoje děti, pro sebe, pro vnoučata, ať máš klid, pokoj, pohodičku. Nejde to jinak, musíte být někdy mazaný a mazanější než oni. Ale jako jsou lidi, kteří v tom nedokážou žít. Nedokážou prostě. A nebo jenom se ničí a padnou. Já vždycky říkám, oni říkají, ale oni mi nevěří, že ten chlap je takovej. Říkám, víš co, ať se podívej na tebe, jaká jsi byla hodná jako dítě, nikdy s nikomu ublížila, neublížila, a co z tebe je dneska vedle něj? Troska, vzteklá, agresivní. Teď to je jeho práce. A nebo její, to i ženy dělají psychoterapii. To není jenom mužů. To jenom půjde duše mladá, a nebo duše nemoudrá. Teď jde o to, jak jim dáte prostory a co můžou si dovolit. To je i ta naše vláda. Kolik jim dovolíte, tolik si dovolí. To je všechno stejné. Jestli je to ve velkým, celá planeta, kolik jim dovolíme vydrancovat planetu ropy a nám ji prodat za těžké peníze? Kolik jim dovolíme v republice vydrancovat naší vládu? Kolik dovolíme v rodině vydrancovat někoho? Co je nejlepší? Mít jen to, co potřebuji na přežití, abych přežila, nemám takový náklady a užít si to tady. O tom to všechno je, a když je nejhůř, lidem říkám, běžte do lesa, pomodlete se, poproste tam nahoru o souznění těla, ducha a duše, ať se v tom tak nehrabu, ono se to urychlí, nebudete se tak dlouho trápit a od těch energií pryč. A když nemá kam, musíte do jiný cimry. Když jde ta osoba třeba, jste u televize, tak partnerka je třeba agresivní, komandantka. Až zaleze, najdu, usnu televize, už tam nepůjdu vůbec k její energii, protože ty lidi ráno stávají unavený strašně, zničený. No a vysátý, ano, a ten nabere, a pozor, pozor na, někdo má duši, já tomu říkám takovýho, někdo má duši vejšklebnickou, která nic nedokázala, nikdy v životě nic nedokáže, nemá čakru sebeprosazení, to znamená, nemá myšlenku, slovo, skutek, má jenom myšlenku a nikam nedojde, jo? Nedojde už to tady prostě na zemi udělat a nemá vedení, který tu osobu vede. Nemá ze zhora, která ho provede a dá mu do cesty, já tomu říkám vždycky pomocníci, co toho člověka vedou. Někdo to štěstí nemá, že nemá ty 3 strážní anděly, někdo nemá žádnýho. Někomu narostou časem vlastně podle toho, jak žije, tak dostává. Takže tam je strašně důležitý si vždycky tohle uvědomit. Jo? Že někdy to jde, někdy to nejde. Někdy to můžu dotáhnout, někdy nemůžu. Ale pořád musím si říkat, život je příprava na nemoc, na stáří, na bezmoc a musím mít kolem sebe dobrý lidi. Dobrý lidi, kde si budou pomáhat. A jak poznáte vládu? Jak je zajištění? Školství? Děti? Jak jsou zajištění důchodci a nemocní bezmocní? A děti v rodinách? A když se podívám někdy na ty pracovnice, co jsou vlastně, chodí po těch dětech, že jo? Ty sociální pracovnice, tak někdy s hrůzou teda vystávají vlasy. Tupí, prázdný, no a co? Já těch 200 lidí nestihnu.
A proč už o to nebojuje, aby tam byly tři další? Aby na ty děti byl čas? Proč na to neapeluje? Proč nenaslouchá osmiletý dítě, že chce k mámě? Ono je zmanipulovaný? Ne. Já říkám, to dítě tam nechte jít. I když je zmanipulovaný, ta máma, když ho zmanipuluje, nebo táta, to dítě si na to přijde do tří let a je zpátky u maminky. U mě chodila paní, měla osmiletýho synka a ten chtěl hrozně s tátou. Ten táta byl opravdu pedant, zlej, agresivní, prostě, no, já vždycky říkám, že má v sobě Hitlera, Brežněva a Stalina dohromady. No, to je zrovna, zavřeli tu blondýnu s Ukrajinou Tymošenkou, nebo jak, kdyby museli pozabírat všechny v tom Rusku, ty státníky, kdy tato nic neudělala proti ním. Ta udělala úplně, no, protože je to žena, že jo? Oni, my, ramena, že jo? My jsme ta kráva, co má hlavu v Čechách a vemeno v Rusku, že jo? Ale to, ne, to si neví, to říká, i ke mně chodí Gruzinec a ten říká, teď u nás je to samý. Teď to je taky kráva hlava u nás ve Venovrusku. Jo, říkám, prostě s tím nehlete. Já to říkám, jak to cítím. Já si neberu servítky. Jo, jak to cítím, tak to řeknu. Co bych se přetvářovala, stejně tady spousta lidí navrhla a zajdou za rok. Ty je bolela. Jo, prostě řekne si to, jak to cítí. Nemá za co s tím. A pěkně natvrdo a takový ty ťuňťu, ňuňťu. No ty furt mají řád, pořádek, furt se hlídají, stresujou. Já se tím uvolním pěkně a pěkně odplicím to na soli. Vždycky říkám, hele, běž na kopec a tomu chlapovi, když to nemůžeš vydržet, tak mu vydej do všech zvířat, co jsou zoologický. Mu tam vydej. Poběhni si třikrát barák, jo, pak se vrát, budeš mít vyvětranou hlavu a nechoď do jeho přítomnosti. A když bude zlobit, tak mu hořej páry, když bude dobrý, tak mu dělej nadívanou pečenu. To nejde. Jinak to nejde prostě. Co si kdo zaslouží, to dostane, jo, ale jako ne se rozdat, na to pozor a pak, že vám zůstane větší propláč, že jo, a prázdný klín, spousta lidem zůstalo. A lidem říkám, hele, chlapi, tady třeba spousta rodiny, že tam jenom proto, aby ta žena měla děti, a on pak odpadne, jo, a nebo je to chlap pro rodinu, pro děti a zůstává, ale to je i s ženou. Ženy jsou taky takový, nemyslete si, ženy jsou taky prázdný, tupý, alkoholičky. Závislečky třeba jenom na tupým sexu. Oni nemají duši. Oni za to nemůžou. Teď oni z toho života nemají žádný prožitky, jak hluboký radostný, tak hluboký trpící. Takže co? Bejt uprostřed? Nebo bejt ten tupej? Nebo bejt ten nahoře? Jak si to kdo udělá, tak to má. To je jediná věta. No, i když to někdy udělat nejde, tak si počkáme, až to bude. Někdy to nejde prostě. Já vám děkuji za pozornost. Teď vám popřeju dobrou chuť k obědu. A jak se říká, dejte si vždycky to, co máte rádi, do toho žaludku, pak do té duše a pak do toho těla. Jo, to je to, co chci já. To je nejdůležitější. A když je nejhůř, říkám, než by ses rozčilovala s tím člověkem, co tě jen vytáčí, pak nabere a ty padneš, on z toho žije. Bej si radši za roh, sněsi tam polárkový dort, bude ti dobře. Dej si tam dorta nebo kačenu nebo sněce, dej. Tak to dělám já. Takže děkuji za pozornost. A jinak přeju pěkný zbytek, to je dneska krásný. Přátelé, já jménem nám všem chci Lence, paní Vodvárkové, nesmírně poděkovat. A chtěl bych říct si jeden postřeh. Jestli si pamatujete, tak Lenka říkala, že v dětství uvažovala o výrobě perpetuum mobile. Já bych chtěl jí říci, že se jí to povedlo a že toto perpetuum mobile učinila ze sebe samé. Takže moc děkujeme za tvůj lekci, jednak duchovní a jednak i energetickou, protože já jsem si tvoje vyprávění dovolil vnímat a vysvětlit i tak, že to je ukázka, jak vypadá člověk, který je energeticky napojen a který si tak říkají zbere, který si bere, který je napojen a který nemá, ano, který je permanentně dostává a díky za to, jak jsi tam ukázala, že i námi to může jednou protékat. Ano, a díky.
Takže já taky děkuji moc a řeknu vám jednu věc, že budete pozitivně myslet, dostanete hodně ze zhora, budete dávat, dostávat. Mně bude 55 za 2 roky, já jsem v životě nepotřebovala nemocnici, dělala jsem s jeslalom v Praze atletiku, takže jsem to měla velký příležitosti si zničit tělo, jak se říká, i přes sport. Protože já jsem sportovní člověk, já pořád jezdím na kole všechno. A nikdy jsem neměla takový problémy, jako má někdo, který třeba ani na to kolo nesedne. Takže já děkuju tam nahoru Bohu za to, že mají ochranu nade mnou a že jsem v životě potřebovala jednou, dvakrát, jenom porodníka. A jeden byl v Praze dipolďák a tomu se narodili 3 dcery. Při třetí manželce vynadal, že má dceru přímo na porodním sále a potom člověku mi bylo 5 roku zle, co mě rodil. Takže si musíte i vybírat vlastně lékaře, všechno si musíte furt vybírat. Všechno. Potom to je, ale jestli ještě no. Budeš tady ještě znovu? Super. Přátelé, moc díky. Dáme si teď pauzu obědovou. Vydechneme energeticky, přeju všem dobrou chuť a po obědě budeme pokračovat přednáškou a povídáním s Petrem. S Petrem dostáváme. Jak jde obchod? Kupujou lidi? Kupujou, krásnou literaturu kupujou vždycky. Thank you.